Dobrý den. Dobrý. Jak se jmenujete? Sydney. Jaký s ní máte vztah? Žádný. A dřív jste ho měl? Ano. Jel jste někdy kolem Peachtree Landing? Ne. Musíme ji najít. Jasně, já taky chci, abyste ji našli. Víte, kde je? Netuším. Dobře, děkujeme. Není zač. Něco mi na tom nesedí. Je to jeden z nejsmutnějších případů v novodobé historii. Tahle mladá dívka zmizela od své rodiny těsně před Vánoci. Láme mi to srdce. 20letá Heather Elvisová zmizela beze stopy. Bylo to to nejtemnější a nejopuštěnější místo v celém Horry County. Všichni zoufale chtěli slyšet nějaké odpovědi, ale my je neměli. V tomto dvouhodinovém speciálu se společně ponoříme hluboko do nebezpečného milostného trojúhelníku. Řekl jsem jí, že jsem šťastně ženatý, a ona na to: fajn, kašlu na to, a zavěsila. Jeho vlastní žena ho připoutala k posteli. Ona tu 20letou ženu obtěžovala, byla k smrti vyděšená. Přineseme vám exkluzivní rozhovory s Heatherninými příbuznými a přáteli. Já mám ráda fakta. Chci vidět důkazy a zjistit, co se stalo. Je toho tolik, co nestihla prožít. Tolik věcí, které už nikdy neudělá. A podíváme se na dva nejkontroverznější soudní případy poslední doby. Tohle není žádná věda. To si na vědu jen hraje, je to kravina. Napsala jste: Sydney mě podvedl v září a říjnu s tou šílenou děvkou. Ano. Celé je to jen hra, ale ona to žádná hra není. Milovaná kolegyně zmizí. Rodina zoufale pátrá po dceři. Bizarní milostný trojúhelník. Slehla se po ní zem. Chci, aby lidé zjistili, jak to bylo. Zaslouží si, aby ji našli. 19. prosince 2013, Myrtle Beach, Jižní Karolína. Myrtle Beach leží v severovýchodní části Jižní Karolíny u břehu Atlantického oceánu. Je to velmi oblíbená turistická oblast. V létě se tam vystřídá až 18 milionů turistů. Několik kilometrů od centra leží malé venkovské přístaviště zvané Peachtree Landing. Během dne je tam docela živo, protože tam jezdí lidé na lodích a kajacích. To se ale v noci úplně změní, jakmile padne tma. Je to místo, kam lidé chodí, když nechtějí být viděni. 19. prosince okolo 9. večer byl policista z oddělení Horry County vyslán do Peachtree Landing na základě nahlášeného podezřelého vozu. V Peachtree Landing v noci nesvítí žádná světla a nejsou tam žádní lidé. Chodívali tam pubertáci a dělali tam různé věci. Scházeli se tam a muchlovali se, a tak bylo toto nejtemnější a nejopuštěnější místo v celém Horry County. Když tam policista dorazil, našel tam zelený Dodge Intrepid, který nebyl normálně zaparkovaný. Nestál ani paralelně, ani podélně. Zabíral několik parkovacích míst. A podle všeho to vypadalo, že už tam nějakou dobu stojí. Strážník Canterbury si vůz prohlédl zblízka. Neměl rozbitá okýnka, nikde nebyly stopy po zápase, ani tam nebyla krev. Možná tam někdo zaparkoval svůj vůz a nastoupil do auta někoho jiného a společně odjeli pryč. Myrtle Beach je největší město v celém Horry County. Je to turistické město, kde bývá velmi živo. Nebylo neobvyklé, že by policisté našli někde stát vůz, ve kterém nikdo nebyl. Neznamenalo to, že by tam někoho zabili. V autě byl velký nepořádek. Všude byly poházené věci, ale nebylo tam nic neobvyklého. I přesto to bylo zvláštní najít vůz v přístavu, kde byla naprostá tma. Proto se strážník rozhodl prověřit poznávací značku. Když policista obdržel zpět informace o vozu, zjistil, že je registrovaný na Terryho Elvise. Canterbury Elvise znal. Věděl, že vlastní tiskárnu, proto se rozhodl zajet za svým kamarádem domů. Jmenuji se Terry Elvis. Strážník přijel k nám domů a zeptal se, jestli se nám neztratilo auto. Podíval jsem se na příjezdovou cestu a řekl jsem mu, že ne.
prohlásil, že se jedná o zelený Intrepid. A já na to, to je auto Heather. Heather je má nejstarší dcera. Odstěhovala se, ale pořád měla u nás doma svůj pokoj. Prohlásil, že ten vůz našel u Peachtree Landing. Ptal jsem se, jestli není rozbité nebo nabourané. A on řekl, že je zamčené, ale dost divně zaparkované. V tu chvíli mi došlo, že se něco muselo stát. Terry a strážník Canterbury se vrátili zpátky k Peachtree Landing, aby se na auto podívali společně. Nejdřív jsme otevřeli dveře na straně řidiče. Všude ležely účtenky a různé věci. Pak jsme šli na stranu spolujezdce, kde byly další účtenky. Zeptal se mě, jestli na tom je něco neobvyklého. A já mu řekl, že ne. Že se v tom autě vždycky povalují účtenky a nepořádek. Zeptal se, jestli otevřeme kufr. Určitě myslel na nejhorší stejně jako já. Tak jsem vsunul klíček do zámku a otočil jsem. Kufr se otevřel. Posvítili jsme si do něj baterkou. Nevešel by se tam ani cheeseburger, kolik tam bylo věcí. Měla tam staré doklady, kreditní karty a další věci. Tehdy tam ale nenašli nic, co by mohlo mít nějakou výpovědní hodnotu. Nikde nebyla peněženka, klíče, ani mobil nebo kabelka. Po Heather nikde ani stopy a Terry o ní začínal mít strach. Bylo jasné, že se něco muselo stát. Viděl jsem ji večer předtím, kdy si přišla k nám domů pro kytaru. Chvíli jsme si povídali. Zrovna jsme totiž zdobili vánoční stromeček. Když odcházela, měla dobrou náladu. Vzal jsem si do ruky telefon a pořád dokola jsem volal na její číslo, ale pokaždé mi to spadlo do hlasové schránky. Netušil jsem, co se děje, ale měl jsem o ní strach. Bylo to velmi neobvyklé. Veškerá volání spadla rovnou do hlasové schránky, jako by měla vypnutý telefon. Ale ona nikdy neměla vybitý telefon. Jakmile spadla baterka pod 30%, začala panikařit. Nikdy nedala telefon z ruky. Měla stálou práci, měla kamarády a rodinu, kteří ji milovali. Neměla jediný důvod najednou takhle zmizet. Bylo to podivné. Policista nevěděl, co si o tom má myslet, a její otec také ne. Ale nikde neviděli žádné stopy poukazující na to, že by tam došlo k nějakému zločinu. Ten strážník nechal pana Elvise odjet s vozem domů. Poté tedy nahlásil na policii zmizení jeho milované 20-leté dcery Heather. Jsem Debbie Elvisová, matka Heather. Měla se narodit v červenci, ale byla nedočkavá, tak se narodila předčasně. Byl to rychlý porod. Oblékli nás do plášťů a šli jsme na sál. Zeptali se, jestli chci radši holku nebo kluka. A než jsem stihnul odpovědět, řekli, pozdě, je to holka. Bylo to něco neskutečného. Debbie byla prostřední dítě. Chris je o 10 let starší než ona a Morgan je o 4 roky mladší než ona. Všichni tři spolu mají velmi dobrý vztah a mají se rádi. Jsem Morgan. Heather byla moje sestra. Byli jsme si velmi blízké. V dětství jsme si neustále malovali, a to i na věci, na které jsme malovat nesměli. Heather milovala barvy a moc ráda malovala. Moc ráda zpívala, ale ne před lidmi. Měla jsem koupelnu hned pod tou její a když jsem vstala trochu dřív, mohla jsem sedět v koupelně a poslouchat ji přes ventilaci. Měla jsem to moc ráda. Ale na pódium by nikdy nevlezla. To pro ně byla noční můra. Nech toho! Ať přišla, kam přišla, nedala se přehlédnout. Kdybych měla říct, jaká je barva, byla by žlutá. Kdyby měla být květina, byla by pole. Ke konci puberty se ale začala ukazovat i její vážnější stránka. Naše děti vyrůstaly v kostele. Heather odjela na misi do Puerto Rica. A vyprávěla mi, že šla k jedné postarší dámě domů. Měla děravou střechu a celý den jí tu střechu společně opravovali. Byla ráda, že může lidem pomáhat. Už na střední si našla brigádu. Moc ráda pracovala. Hned po maturitě skončila v Tilted Kiltu.
Jmenuji se Brianna Kulzrová a Heather Elvisová byla moje spolubydlící a nejlepší kamarádka. S Heather jsem se seznámila v práci, Heather byla servírka. Hosté a zaměstnanci ji milovali. Zpočátku jsme si moc nerozuměli, protože Heather všechno přeháněla a byla moc živá. Ale pak jsem ji poznala trochu líp. Heather byla velmi nezávislá. Neměla ráda naše domácí pravidla. Nelíbilo se jí, že musí být do jisté doby doma. Takže jakmile jí bylo 18, odstěhovala se ke svým kamarádům. Nakonec se přestěhovala ke mně. Byla velmi nepořádná. Uklidila jsem a po 5 minutách to u nás doma vypadalo, jako by tam vybuchla bomba. Kromě práce v restauraci se Heather soustředila na svou kariéru umělkyně. Střední školu končila s výučním listem na kosmetičku. Byla v tom moc dobrá. Vždycky dokázala lidem vybrat ideální barvu vlasů a líčení. Barvám skvěle rozuměla. V den, kdy zmizela, byla na pracovním pohovoru. Najali ji, aby líčila klientky v místním kadeřnictví. Měla z toho ohromnou radost. Líčení bylo její vášní. Několik hodin poté, co policisté našli její auto, se na ně Terry a Debbie obrátili se zajímavým typem. V úterý, než toho 17. zmizela, si přišla domů pro poštu. Jen tak mimochodem se zmínila, že má rande a že se na něj musí připravit. Zeptala jsem se, o koho jde, a ona řekla, že ho neznám. Nic víc mi k tomu neřekla. Ještě toho večera, zhruba mezi 9 a 10 večer, mi přišla zpráva. Poslala mi fotku, jak řídí jeho auto. Měla úsměv od ucha k uchu. Pod tím stála věta: jsi na mě pyšný, už umím řídit. Říkal jsem si, že si o tom spolu druhý den promluvíme, ale už jsme to nestihli. To je naposledy, když se Heather své rodině ozvala. Policisté se okamžitě snažili zjistit totožnost tohoto neznámého muže. To rande proběhlo asi 24 hodin předtím, než policisté našli Heatherino auto zaparkované u přístavu. Kdo byl ten muž? Kde je Heather Elvisová? Vyšetřovatelé v Jižní Karolíně zoufale pátrají po zmizelé 20-leté Heather Elvisové. Typ od rodičů je nasměroval na muže, který byl možná posledním, kdo ji viděl naživu. Našli kamarádku, která jim řekla, že 17. prosince šla Heather na rande se Stevenem Shiraldim. Stevenovi je 22 let a pracuje jako kuchař v restauraci zvané Wicked Tuna. S Heather chodil na střední, takže se znali. Tohle řekl policii. Prý se s Heather spojil na sociálních sítích. Ve škole se neznali, ale líbila se mu, taky pozval na rande. Toho večera ji vyzvednul a jeli spolu na večeři k banditovi v centru Myrtle Beach. Byla to mexická restaurace. Po večeři ji vzal na Inelet Square Mall, aby tam naučil řídit svůj vůz s manuálním řízením. Heather byla nadšená, že se naučila řadit. Proto se nechala vyfotit v autě a tuhle fotku poslala svému otci. Steven prohlásil, že když jí to naučil, odvezli ji k sobě domů, nebo spíš do domu jeho matky, kde bydlel. Společně se koukali na film v jeho ložnici. Pak ji odvezl domů. Ona ho pozvala do bytu, aby si ho prohlédnul, což udělal. Pak se chvíli líbali u dveří a on odjel domů. Policisty její rande s Shiraldim velmi zaujalo. Přiznal, že byl s Heather jen krátce před tím, než se po ní z ničeho nic slehla zem. Policisté se rozhodli ověřit si Stevenovu výpověď u jeho matky. Potvrdila jim, že se skutečně dívali u ní doma na film. Poté ji odvezl domů, vrátil se k matce a zůstal tam celou noc. Prohlásil, že její syn by Heather nikdy neublížil. Vypadalo to, že Steven měl neprůstřelné alibi. Poté, co policisté vyřadili Stevena ze seznamu podezřelých, rozhodli se prozkoumat dopodrobna Heatherino soukromí a prohledat jí byt. Její spolubydlící se vrátila na Vánoce k rodině v New Jersey.
a v bytě nikdo nebyl. Vešli dovnitř a zjistili, že je tam docela nepořádek. Ale pro 20-leté dívky to nebylo nic neobvyklého. Všude se válelo oblečení a napůl zbalený kufr. Našli tam také rozházené kapesníčky. Byl tam nepořádek a všude se válely věci, ale nikde nebyly stopy po zápase. Ani po tom, že by tam došlo ke zločinu. Nebylo tam nic podezřelého. Aby získali co nejvíc informací, vyžádali si vyšetřovatelé záznamy z hedři na mobilu. Poté během dne prohledali místo, kde byla pravděpodobně spatřena naposledy. Druhý den ráno poté, co se našlo její auto, policisté hledali jakákoliv vodítka, který by se mohli chytit. Celé auto prohledali od zhora dolů. Hledali stopy DNA a vlákna, jakékoliv důkazy, které by jim mohly pomoct, ale nenašli nic, co by je někam dovedlo. Tak se rozhodli přesunout do přístaviště, kde hledali jakékoliv další stopy. Sestavili pátrací čety a ze všech sil se ji snažili najít. Aby se dozvěděli něco o jejím společenském životě, vydali se do restaurace, kde pracovala. Tilted Kid je restaurace a bar v jednom. Je to taková kopírka Hooters. Obsluhují tam krásná děvčata v upnutých topech a vaří tam průměrné jídlo. Jmenuji se Jessica Cooková a byla jsem jednou z manažerek restaurace Tilted Kilt, kde Heather Elvisová pracovala. Byla to převážně restaurace pro muže, protože tam obsluhovali mladé dívky v krátkých sukínkách a topech. Já jsem řešila všechno, co se týkalo provozu. O všechna děvčata jsem se starala, jako by to byly mé vlastní dcery. Provozní se stará o všechno, co hosté vidí. O bar a o stoly, aby všechno běželo jako na drátkách. A také jsem měla na starost všechny servírky a barmany, sklízeče, nádoby. Vlastně všechny zaměstnance, kteří přišli do styku se zákazníky. Heather byla velmi společenská, což bylo pro tuhle práci ideální, měla skvělou povahu a nikdy se v práci nezastavila. Všechny hosty pozdravila a přivítala. Všichni jí měli rádi. Policisté se Cookové zeptali, jestli náhodou neví, kde by se mohla Heather nacházet. Jessica jim řekla, že jestli chtějí vědět, kde je, ať zavolají Sydneymu Moorerovi. On je prý jediný, kdo by to mohl vědět. Sydney Moorer u nás začal pracovat jako údržbář v dubnu 2013. Vždycky přišel po zavíračce a opravoval vše, co bylo třeba. Sydney byl velmi společenský a se všemi v práci vtipkoval. Jednoho dne se konal na stadionu Pelican Stadium baseballový zápas, na který dostali naši zaměstnanci lístky. Po zápase se všichni vrátili zpátky do restaurace a Sydney pracoval. Heather vyšla na zahrádku a začala si s ním povídat. Chvilku se spolu bavili a ona pak za mnou přišla do kanceláře a řekla mi, že je to fešák a že se jí líbí. Netrvalo dlouho a i Sydney začal jevit o Heather zájem. Sydney pracoval v noci, ale začal za ní chodit přes den, když měl volno. Nosil jí kávu, bagely, koblihy nebo čaj. Vždycky si s ní pár minut povídal a pak zase šel. Podle Jessica se jejich vztah rychle posunul dál. Jednoho dne si Heather nabíjela telefon v Jessicině kanceláři, která díky tomu narazila na něco, co ji velmi zaskočilo. Její telefon jí opakovaně zvonil. Když už zazvonil asi po 15., podívala jsem se na něj, protože jsem se bála, že se mohlo stát něco v její rodině. Ale byl to Sydney Moorer, posílal jí zprávy. Dost mě to překvapilo, tak jsem se podívala, co jí píše, ale to jsem neměla dělat. Jedna z těch zpráv mi přišla dost podezřelá. Psali o tom, že spolu měli sex na zahrádce restaurace. Bylo jasné, že spolu mají něco víc. Když jsem to zjistila, dost mě to překvapilo. Sydney byl o dost starší než ona. Heather bylo tehdy 19 a Sydney mu bylo okolo 40. Ale i navzdory věkovému rozdílu to vypadalo, že si Heather se Sydneym dobře rozumí. Bylo jim to vidět na očích. Neustále se na sebe usmívali a pořád si povídali. Bylo jasné, že k sobě něco cítí. Postupem času, když se blížil podzim, bylo vidět, že jsou do sebe zamilovaní. Po několika měsících vztahu ale začaly Heather chodit dost znepokojivé zprávy.
Začátkem listopadu chodili Heather zprávy, o kterých mi řekla. Byly příšerné. Dotyčný se do ní navážel. Nevěděla, kdo jí to píše, ale dost jí to vyděsilo. V jedné zprávě stálo něco o tom, že tu někdo chce asi nakopat zadek. Ale jedna zpráva Heather napověděla, kdo by jí asi tak mohl psát. Stálo tam, ahoj zlato, připravená poznat manželku? Bylo jasné, že jí ty zprávy píše Sydneyho žena Tammy. Měla totiž poměr se ženatým mužem. Policisté se právě dozvěděli, že před svým zmizením měla Heather Elvisová poměr se ženatým kolegou jménem Sydney Maurer. Heather věděla, že je Sydney ženatý, ale ani jednomu z nich to nevadilo. Jakmile to vyšlo najevo, netrvalo dlouho a všichni to věděli. Když Heather zjistila, že o nich Tammy ví, vyděsilo jí to. Bála se, že za ní Tammy přijde do restaurace. Neustále měla strach. Heather mi jednou ukázala fotku, na které Sydney orálně uspokojuje nějakou ženu. Nebylo jí vidět do obličeje, jen klín. Předpokládám, že na té fotce byla Tammy. Tammy tu 20letou dívku obtěžovala. Heather nebyla zvyklá na život dospělých lidí, jako je ten 37letý muž a 40letá žena vedli. Tammy měla dokonce 3 děti. Spikli se proti ní a Heather byla k smrti vyděšená. Když Heather došlo, že si to Tammy nenechá líbit, tak to celé ukončila. Rozhodla se se Sydneym skončit, zničilo jí to. Zpočátku nikdo nevěděl, co se mohlo Heather stát, ale najednou začal vyšetřování nabírat na obrátkách. Zpočátku to brali jako pátrání po pohřešované osobě. Teď se ale ukázalo, že je zatím vším milostný trojuhelník. Když jsme se to všechno dozvěděli, bylo mi jasné, že Sydney musí něco vědět. A s největší pravděpodobností i Tammy. Vyšetřovatelé si od Jessiky vyžádali Sydneyho kontaktní informace a rozhodli se mu zavolat. Policista se ho zeptal, jestli s ní náhodou v poslední době nemluvil. A Sydney prohlásil, že ne. Prý spolu už dlouho nejsou v kontaktu. Když si s ním povídali dál, řekl jim, že s ní možná mluvil docela nedávno. Chtěl jí totiž oznámit, aby se ho už nikdy nepokoušela kontaktovat. Policista se ho ptal, co to má znamenat. Před chvílí jste říkal, že jste se s ní nebavil a teď mi to tvrdíte, že jste s ním mluvil v době, kdy zmizela. Proto se rozhodl za ním poslat kolegu, aby Sydneyho vyspovídal ještě jednou. Policisté vyrazili k Maurerovi domů, zatímco jejich kolegové začali prověřovat jeho minulost. Sydney Maurer se narodil 14. ledna 1976 v Somerville v Jižní Karolíně a měl docela dobrý život. Měl skvělé rodiče, zdálo se, že se jedná o dokonalou americkou rodinu. V roce 1997 se zbalil a odjel do Myrtle Beach, aby si tam našel práci. Sydney byl údržbář, proto objížděl restaurace podél Grand Strand. A v jedné z nich se seznámil s Tammy. Oba měli rádi hudbu, takže se velmi rychle dali dohromady. Tammy Maurerová pocházela z rodiny, která už celé generace žila v okolí Myrtle Beach. Na střední chodila do kroužku výtvarného umění a také psala do novin o hudbě. Sydney se seznámil s Tammy Maurerovou a krátce na to se vzali. Když se s Tammy oženil, přestal se svou rodinou v Somervilleu úplně komunikovat. Jeden jeho příbuzný nám řekl, že to byla Tammy, kdo doma nosil kalhoty. Prozradil nám, že ho měla ráda pod kontrolou. Společně měli 3 děti. Morenovi žili v domě na konci 8. 14. ulice ve čtvrti Sokastý. Byla to slepá ulice, kam nikdo nejezdil. Zvenku to vypadalo, že jsou spolu Tammy a Sydney šťastní. Vyšetřovatelé dorazili k Sydneymu domu, aby se ho zeptali na jeho vztah s Heather. Sydney za nimi vyšel před dům a promluvil si s nimi. Konverzaci zachytila kamera v autě policistů. Nejsou vidět, ale slyšet ano. Dobrý den. Dobrý. Jak se jmenujete? Sydney. Jaký s ní máte vztah?
Žádný. A dřív jste ho měl? Jo, ale já to s ní ukončil. Sydney jim řekl, že spolu měli vztah, ale že to někdy v listopadu ukončil a vrátil se zpátky ke své ženě. Tvrdil, že mu na autě nechávala vzkazy a snažila se s ním spojit. Toho večera Heather zavolal, ale jen proto, aby ji požádal, aby ho nechala na pokoji. Jejich vztah prý skončil asi měsíc a půl předtím. Proto policistům přišlo velmi zvláštní, že by jí najednou 18. prosince brzy ráno zavolal. Poté se Sydneyho zeptali, kde byl 18. prosince. Jel jste někdy kolem Peachtree Landing? Ne. Musíme ji najít. Jasně, já taky chci, abyste ji našli. Víte, kde je? Netuším. Sydney tvrdil, že netuší, co se Heather stalo. Dokonce prohlásil, že té noci spal v posteli a jeho žena ho připoutala k noze postele, aby se mu pomstila za to, že jí podváděl s Heather. Klíč od pout měla jen ona. To policistům přišlo jako velmi zvláštní alibi. Dobře, děkujeme. Není zač. Něco mi na tom nesedí. Aby policisté zjistili co nejvíce informací o vztahu Heather a Sydneyho, obrátili se na její nejlepší kamarádku, která jim popsala jejich románek trochu jinak. Vyhledali Heatherinu spolubydlící Bree a začali se jí vyptávat na noc, kdy Heather zmizela. Toho večera jsem se vrátila domů do New Jersey. V 1:44 ráno mi Heather zavolala a hystericky mi brečela do telefonu, nemohla popadnout dech. Ptala jsem se jí, co se stalo. Prohlásila, že jí zavolal Sydney. Řekl jí, že opustil svou ženu a že chce být s ní. Přišlo mi, že je to dost naléhavé. Heather nevěděla, jestli se má se Sydneym sejít a promluvit si s ním. Nebyla si jistá, jestli to myslí vážně. Podle mě měla hrozný strach s Temi. Radila jsem jí, ať to nedělá, a ptala jsem se jí, proč to dělá. Říkala jsem jí, ať ho neposlouchá. Už jednou jí zlomil srdce, tak proč to podstupovat znovu? Poradila jsem jí, ať se na to vyspí a že to probereme druhý den. Když jsem položila telefon, byla jsem přesvědčená, že za Sydneym nepůjde a šla jsem spát. Bree na výpověď ještě víc zpochybnila Sydneyho výpověď. Tvrdil, že Heather volala s tím, že chce, aby nechala jeho rodinu na pokoji. Ale to neodpovídalo tomu, co se dozvěděli od Bree. Poté, co policisté zjistili od Bree, že její výpověď neodpovídá té Sydneyho, dostali se jim konečně do rukou telefonní záznamy z Heatherina na telefonu ze dne, kdy zmizela. Policisté zjistili, že hovor, uskutečněný těsně před tím, než zavolala Brianě, pocházel z telefonní budky. Podařilo se jim ho najít. Nacházel se na čerpací stanici. Nesmíme ale zapomenout, že k tomu došlo uprostřed noci. Znamená to, že si dal někdo velkou práci s tím, aby po sobě zametl veškeré stopy, že Heather volal. Jeli se podívat na tu čerpací stanici a zjistili, že pořád ještě mají záznamy z bezpečnostních kamer. Policisté si je prošli a našli tam muže, který z té budky volal. To video nebylo nijak kvalitní, ale bylo poznat, co má na sobě. Bylo na něm vidět, jak k budce přišel muž a začal volat. Bylo to ve stejnou dobu, v jakou někdo Heather volal z budky. Policisté z videa poznali, že se jedná o Sydneyho Morera. Sydney tvrdil, že byl tu noc připoutaný k posteli, takže nemohl být nikde jinde a dělat bůh ví co. Ale bylo jasné, že policistům lhal. Vyšetřovatelé měli důkaz, že jim Sydney lže, proto ho pozvali k výslechu a začali na něj tlačit. Kde pracujete? Tak různě. A co děláte? Údržbáře v restauracích. Chtěli mít nahrané, kde se toho večera nacházel. Měli podezření, že toho ví víc, než jim říká. Pracujete s někým? S manželkou. S manželkou? Jo. Byla s vámi toho večera? Ano. Zůstali jste ve městě, nebo jste se vrátili domů? Nebudu vám popisovat detaily, ale snažíme se dát do pořádku naše manželství. Když jsme byli na Broadwayi, měli jsme sex v autě. Proto jsem nechtěl zacházet do detailů. A pak jsme jeli do Conwaye, kde jsme měli sex na dalším parkovišti. Co máte za auto?
černou F-150. Měli problémy v manželství a takhle se ho snažili zachránit? Znělo to naprosto šíleně. Poté se policisté Sydneyho zeptali, jestli si pamatuje svůj telefonní rozhovor s Heather v noc, kdy zmizela. O čem jste se bavili? Ptala se, jestli za ní můžu přijet, a já odmítnul. Říkal jsem jí, že se snažím dát svoje manželství do pořádku, protože jsem ho podělal. Oznámil jsem jí, že už se spolu nesmíme nikdy vidět a rozhodně spolu už nebudeme chodit. Policisté ale mluvili s Bree Warmanovou a věděli, že to tak úplně není pravda. Řekl jsem jí, že jsem šťastně ženatý a tak to i zůstane, a ona na to fajn, dědo háje, a zavěsila. Pak jsem si musel vypnout zvuky na telefonu, protože mi volala ještě 4x. Nezvedl jste to? Nevěděl jsem, že to zvoní. Říkala, kde je? Ne, říkala jen to, že se chce sejít. Nepoužil jste telefon ještě někoho jiného, třeba vaší ženy? Ne. Nastražili na něj past a on se chytil. Volal jste někde z budky? Ne. Pořád ještě existují? Myslel si, Sydney, že jsou ti policisté hloupí? Sám sebe dostal do kouta a oni mu to dali sežrat. Té noci někdo zavolal Heather z telefonní budky na čerpací stanici na 10. Avenue. Máme to zaznamenané na videu. Snažil jste se jí dovolat? Aspoň chvíli s ní mluvit? Jste si jistý? Možná. Tak začneme znovu. Dobře, volal jsem jí. Tak začneme. Já vím, ale říkal jsem vám pravdu. Sydney padnul policistům do pasti. Věděli, že už ho mají, ale podaří se jim ho přimět přiznat se? Byl jste někdy u Peachtree Landing? Asi 100x. Vážně? A kdy naposledy? Tak asi před rokem. Nevím, už je to dlouho. Vypadá to jako nedůležité detaily, ale jsou velmi důležité. Když se všechny spojí dohromady, začne to celé být trochu víc podezřelé. A než se nadějete, zjistíte, že máte podezřelého. Začalo se to vyjasňovat. Policistům došlo, že to vypadá na vraždu. Ale i tak to byl velmi náročný případ, protože není zločin, když někomu zavoláte. Proto ho museli policisté po výslechu opět propustit. Po výslechu, který policisty ještě více zmátl, se rozhodli na Sydneyho rodinu pořádně zatlačit. Několik dní po Heatherině zmizení se vydali policisté do domu Moorerových. V té době sice neměli povolení k prohlídce, ale Tammy Moorerová byla doma a dala jim svolení si dům projít. Mohli se ale jen dívat. Žádné důkazy odtud odnést nemohli. Jen si to tam nafotili a bylo jim jasné, že se tam budou muset vrátit. A Tammy se jich celou dobu držela jako klíště. Říkala jim, kam se můžou a nemůžou dívat. Poprosili ji, jestli by se nemohli podívat do Sydneyho vozu, ale ona jim řekla, že k němu nemá klíčky, to bylo dost zvláštní. Všimli si ale, že mají jak v domě, tak i zvenku na domě nainstalovaný bezpečnostní systém s kamerami. Policista si těch kamer všiml, ale nedal Tammy nic najevo. Ani si je nevyfotil, protože se tam chtěl vrátit. Ty kamery určitě musely zachytit, co se v domě dělo toho večera, kdy Heather zmizela. O několik dní později, 23. prosince, si policisté obstarali povolení k prohlídce, aby mohli z domu odebrat klíčové důkazy. Policejní oddělení Horry County tam vyslalo vyšetřovatele, kteří začali prohlížet celý dům. Ale zjistili, že ten bezpečnostní systém vypadá úplně jinak než předtím. A tenhle úplně nový kamerový systém určitě nebude mít uloženého nic, co se stalo před 21. prosincem. Byla to pro policisty velká rána. Nedávalo to smysl, když máte doma kamery, které můžou dokázat, že vaše auto stálo 17. a 18. prosince před domem a vy jste byl doma. Máte to nejlepší alibi na světě. Ale oni se toho alibi zbavili a nahradili ho něčím jiným. To znamená, že nechtěli, aby policisté zjistili, co na těch kamerách bylo. Je jasné, že to udělali schválně.
Netrvalo dlouho a Morerova rodina přešla do ofenzívy. Tammy začala psát na internetu neskutečně ošklivé věci o Heather. Co to s těmi lidmi je? Ještě nikdy jsme v Horry County neměli případ pohřešované osoby, které bylo věnováno tolik pozornosti jako zmizení 20-leté Heather Elvisové. V oblasti Myrtle Beach se zmizení Heather Elvisové stalo senzací. Místní média se toho rychle chytla. Už bych jí poznala i na ulici, jak jsou všude její fotky. Když jsem se vrátila do města, zjistila jsem, že mám před domem spoustu reportérů. Pro pronajímatele toho bylo asi moc, proto mě nechal vystěhovat. Bylo vidět, jak jsou všichni zoufalí a chtějí zjistit, co se jí stalo. Tahle mladá dívka zmizela od své rodiny. Těsně před Vánoci láme mi to srdce. Nejhorší je, že se to stalo před Vánoci. To je čas pro rodinu. Ale naše rodina se pohřešuje. Jsme neuvěřitelně vděční všem, kteří se pro ní obětovali. A pomáhají nám to celé zvládnout. Nejtěžší pro mě bylo vidět, jak to její rodinu postupně ničilo. Když se o případ začala zajímat média, vynořily se na internetu zvěsti o tom, že měla Heather vztah se Sydneym. A Tammy Morerová se k ním přidala. Tammy nečekala a šla na Facebook, kde začala o Heather psát naprosto hrozné věci. Nazvala ji třeba šílenou děvkou a pak napsala, že tu šlapku její manžel ojížděl na zadním sedadle. Napsala k tomu, že jí to ale vůbec nevadí, protože i ona měla několik let přítele. Kdo by něco takového dělal? Čeho se tím Tammy snaží dosáhnout? Tammy psala na sociálních sítích o Heather naprosto šílené věci. Proč by tam psala tak příšerné věci o někom, kdo se pohřešuje? Všechny to velmi zaskočilo. Začala si tam vylévat srdíčko a na Facebooku o ní psala, že je děvka, kde si to mohl každý přečíst. Přestože se Morerovi chovali víc a víc podezřele, policisté neměli žádný důkaz, aby je mohli obvinit. Pořád neměli nic, co by dokazovalo, že to udělal on. Neměli tělo, žádný důkaz, že došlo ke zločinu, ani zbraně. Neměli skoro nic. Ale pak policisté obdrželi dlouho očekávaný výpis z Heather na telefonu a našli tam něco, co nikdo nečekal. Podařilo se jim zjistit, kde se její telefon nacházel. Po tom telefonátu z budky, kdy se Heather spojila s Bree, která jí řekla, ať nechodí z domu, se Heather rozhodla odejít z domu pryč. Poté telefonní záznamy ukázaly, že ve 3 hodiny 38 minut zavolala Heather Sydneymu. V té době se nacházela u Peachtree Landing. Ve 3 hodiny a 42 minut se telefon vypnul. Už se nespojoval s žádnými dalšími vysílači. Je jasné, že se jí muselo něco stát. Celou dobu se s někým volala a najednou se její mobil vypne. Policisté ale neví, kde se v tu dobu nacházel Sydney. Po několika týdnech ale kontaktovala policii žena, která bydlí kousek od Morerových, aby jim sdělila něco velmi zajímavého. Zavolala nám jedna žena a řekla, že to celé sleduje na Facebooku. Ví, že se vůz té dívky našel u Peachtree Landing a ví, že Morerovi bydlí na konci 8.14. Poté policistům řekla, že jestli tam za ní Sydney jel, bude to mít nahrané na svých bezpečnostních kamerách. Záznamy ukázaly vůz, který jede směrem od domu Morerových k Peachtree Landing. A to samé auto pak jelo z Peachtree Landing směrem k domu Morerových. Poznávací značka na voze nebyla vidět, ale policistům to nepřišlo jako náhoda. Vůz vypadal jako černý pick-up Sydneyho Morera. Podle záznamů bylo jasné, že se to odehrávalo ve stejnou dobu, jako se Heathrin mobil najednou vypnul. Krátce poté ten vůz znovu projel kolem kamer směrem k domu Sydneyho Morera. Byl to důležitý zvrat v případu. Vyzbrojeni tímto novým důkazem se policisté snažili co nejrychleji získat další povolení k prohlídce.
21. února se znovu vydali za Morerovými. Vtrhli dovnitř a celý dům prohledali. V domě byl hrozný nepořádek. Našli tam schnilé brambory a maso a všude v kuchyni byl nepořádek. Pokoje dětí byly plné odpadků. Zahrada byla celá od zvířecích výkalů. Vypadalo to tam příšerně. Tehdy jsme tam našli spoustu různých důkazů. Odnesli jsme si z domu počítače, několik pušek a revolver. Policisté také rodině zabavili černý Ford F-150, aby ho mohli důkladně prohledat, a pak se na základě všech důkazů rozhodli udělat něco nečekaného. K druhému povolení k prohlídce si policisté obstarali i zatykač, aby mohli Sydneyho a Tammy Morerovi zadržet. Neříkám, že jsem byl štěstím bez sebe, ale rozhodně se mi ulevilo. 24. února uspořádala ředitelka policejního okrsku Horry County tiskovou konferenci, kdy oznámila jejich zatčení. Podařilo se nám dojít k závěru, že za zmizením Heather Elvisové stojí Tammy a Sydney Morerovi a mají na svědomí i její vraždu. Policisté obvinili jak Sydneyho, tak i Tammy z únosu a vraždy Heather Elvisové. Bylo zvláštní slyšet, že policisté vyšetřují vraždu člověka, kterého máte rádi. Byl to pro mě hrozný šok to slyšet takhle nahlas. Když řekli slovo vražda, zlomilo mi to srdce. Museli totiž vědět, že je Heather mrtvá. Když jsem zjistila, že je obvinili z vraždy, nedokázala jsem se s tím vyrovnat. Jsem člověk, který potřebuje fakta. Chtěla jsem důkaz. Chtěla jsem vědět, jak to bylo. Vybudujete si kolem sebe svět, který je nedotknutelný. Naší rodině se přece nemůže nic stát. Nejsem tak naivní, abych nevěděla, jak to ve světě chodí. Ale toho dne se ten svět otevřel a celou mě pohltil. Soudce rozhodnul, že Sydney a Tammy budou souzeni zvlášť a Sydney půjde k soudu první. Státní návladní mezitím připravovali žalobu. Jmenuji se Jimmy Richardson a jsem hlavní žalobce Horry a Georgetown County v Jižní Karolíně. Je to jedinečný případ, kdy jsme měli především nepřímé důkazy. Je to jako mít rozbitou vázu, kterou se snažíte slepit. Richardson předal případ zkušenější člence týmu. Jsem Nancy Lifesayová a jsem žalobkyní v Horry County. Na případu Morerových jsem začala pracovat v roce 2015. Takový případ jsme tu v Jižní Karolíně ještě neměli. Já jsem znal Nancy ze soudní síně. Je jako takový bulldog, když je třeba zakousne se a už nepustí. A jak na Sydneyho začínalo doléhat obvinění z vraždy a únosu, rozhodl se požádat nejznámější právníky z Jižní Karolíny, aby ho obhajovali. Sydney si najal Kirka Truslowa. Není to žádný velký komediant, kterého je soudní síň plná, ale umí vystupovat a lidé ho poslouchají. Už od začátku si moc nepomáhal, protože to trochu uspěchal a nepromyslel. Neustále měl nějaké poznámky a vymýšlel si nové a nové výpovědi. Proto si ho policisté vyhlédli hned od začátku. Byl to náš první případ, do kterého se zapojila komunita z Facebooku a sociálních sítí. Kolem toho případu se strhlo hotové šílenství. Místní lidi případ rozdělil. Někteří se přikláněli na stranu rodiny Elvisových, jiní zas na stranu Morerových a dohadovali se spolu na sociálních sítích. Tammy a Sydney a všichni jejich příbuzní nám chodili na sociální sítě a začali psát všem našim kamarádům. Všemožně tam Heather nadávali. Vůbec jsem to nechápal. Ale slovní přestřelky se pro Terryho Elvise 9. listopadu změnily v něco horšího. Toho večera jsem šel vynést odpadky ven do popelnice. Dovezl jsem ji k chodníku a když už jsem se chystal vrátit domů, uslyšel jsem výstřely a cítil jsem, jak se popelnice chvěla. Ty kulky kolem mě proletěly.
Kdybych se předtím nezačal vracet zpátky, určitě by mě trefili. Bylo to šílené. Otce pohřešované dívky, který je celou dobu oplakává, se najednou někdo pokusil zabít. Policisté to vyšetřovali, ale vůbec se jim nepodařilo zjistit, kdo to byl. Morerové také začali tvrdit, že lidé obtěžují, a Sydney se rozhodl o tom promluvit v médiích. Je to celé jen hra. Hrají si s námi. A to už od samého začátku. Pořád nechápu, jak lidé dokážou být zlí. Jsou neskutečně zlí na lidi, které ani neznají. A kvůli něčemu, o čem vůbec nic neví. Jsou na nás zlí kvůli něčemu, co jsme neudělali. Lidé Morerovým vyhrožovali po telefonu a také k ním jezdili domů. Pokoušeli se prohledávat jejich pozemek a koukali jim do oken. Jede k nám velké černé auto. Jezdí po našem pozemku. Jasně, ještě zpomal. Neustále tvrdil, že jezdím k němu domů a obtěžuju ho. Ale já tam nikdy nebyl. Když jste policistům něco nahlásili, začali se tím zabývat. I když to byla sebemenší věc, ale jim to tak nepřišlo. Morerovi hlásili úplně všechno. Bojovalo s tím celé město. Doufali jsme, že budou právníci co nejdřív připraveni na přelíčení. Pak ale 10. března 2016 vydal úřad státního návladního šokující oznámení. V případě vraždy Heather Elvisové došlo ke zvratu. Soud stáhl obvinění dvou lidí z její vraždy. Policisté tvrdí, že v prosinci 2013 Sydney a Tammy Morerovi unesli a zavraždili Elvisovou, ale její tělo nebylo doteď nalezeno. Po všech těch důkazech, které našli v domě Morerových, se jim ani tak nepodařilo dokázat, že mají v její vraždě prsty. Měli počítač, Ford, zbraně, ale nikde nebyly ani otisky, ani stopy DNA. Policisté neměli nic, čím by je mohli usvědčit. Ale nejhorší bylo, že neměli ani jeden klíčový důkaz. Když nemáte tělo, musíte mít spoustu dalších důkazů. Ale to my jsme neměli. Věděli jsme, že Heather už není mezi živými a že ji mají na svědomí Morerovi. Ale to, že něco víte, neznamená, že to můžete dokázat. Kdybychom je přivedli před soud a ten rozhodl o jejich nevině, nic bychom s tím už nesvedli, i kdybychom našli její tělo o půl roku později. Museli jsme se postarat, abychom o tuhle šanci nepřišli. Právník mi hned na začátku řekl, že do jednoho jablka se nedá kousnout dvakrát. Máme jednu šanci. Museli jsme to obvinění z vraždy stáhnout na později a rozhodli jsme se zkusit je obvinit z toho, co můžeme dokázat, aby byli usvědčení. Jako státní návladní jsem rozhodl, že nemáme dostatek důkazů na to, abychom mohli dokázat vraždu. Ale co se týče toho únosu, tam jsme dostatek důkazů měli. Tohle byla pro obžalobu velká rána. Všichni totiž začali pochybovat, jestli vůbec mají dostatek důkazů k tomu, aby je usvědčili z únosu. Obžaloba měla co dělat. Museli dokázat, co se Heather Elvisové vlastně stalo. 20. června 2016 konečně začalo soudní přelíčení se Sydneym Morerem. Celá soudní síň byla plná a dokonce i chodba byla plná lidi. A kdo tam nebyl, sledoval to celé živě, buď na počítači nebo na mobilu. Tento případ se stal součástí života celé komunity. Cestou do soudní síně musíte projít dvojitými dveřmi, kde jsou detektory kovu. Tammy Morerová těmi dveřmi prošla na stejně se mnou. Narazili jsme tam na sebe. Tammy úplně stuhla a nahlas se zajíkla. Podívala se mi do očí a okamžitě odvrátila zrak. Nedokázala se na mě ani podívat.
V té době jsem vypadala skoro úplně stejně jako Heather. Podle mě to s ní otřáslo. Byl to dobrý pocit. Být v jedné místnosti s lidmi, kteří zabili vaši dceru, takhle blízko jsme k ním ještě nebyli. Ale konečně jsem měla pocit, že se něco začalo dít a měla jsem naději. 2,5 roku po Heathrině zmizení začala obžaloba představovat případ veřejnosti. Z týmu obžaloby jsem byla já a Martin Spratlin. Ve středu celého případu je aférka. Šlo o nemanželský poměr, který měl obviněný Sidney Maurer s 20letou Heather Elvisovou. Snažil se porotě sdělit, že nikdo jiný ji unést nemohl. Snažili jsme se vyloučit všechny ostatní podezřelé. Snažili jsme se dokázat, že únosce vylákal Heather z jejího domu, kde byla v bezpečí, na místo, kde v bezpečí nebyla, a tam ji unesli. Zákon o únosu praví. Když nastražíte past a nalákáte do ní člověka, past sklapne. Vy je zajmete a unesete. Jste stejně tak vinný z únosu, jako byste mu k hlavě přiložili zbraň a donutili ho vlézt si do kufru vašeho auta. Martin se snažil vysvětlit, že jí Sidney zavolal z budky, aby ji unesl. Vylákal ji z jejího domu, kde byla v bezpečí, na místo, kde nebyla. Což je únos. Kirk Truslow začal Sidneyho obhajobu tím, že začal schazovat práci žalobců. Proč tu vůbec jsme? Vždyť už si to všechno hezky vymysleli. Žalobci se ani nesnažili říct, co se Heather stalo, nebo kam ji vzali a jakým způsobem ji tam dostali. Tvrdili jen to, že Sidney byl v okolí a mohl to udělat. Nemají místo činu, nedošlo k zápasu, nemají žádné fyzické důkazy ani v jeho autě, ani v tom jejím. Nemají žádné stopy DNA. Sestavili dohromady případ založený na nepřímých důkazech. Teď to bylo na nás. Kirk totiž věděl, že to budeme mít těžké. Na konci tohoto přelíčení budete na pochybách. Je mi jasné, že vás nepřesvědčí. Obhájce Truslow pronesl velmi sebevědomý zahajovací proslov a pak si obžaloba zavolala první svědkyni. A její výpověď všechny překvapila. Udělala si někdy těhotenský test? Ano, udělala si ho v restauraci na záchodě. Ve snaze zjistit motiv únosu Heather Elvisové si obžaloba předvolala klíčovou svědkyni. Jako první jsme předvolali Jessicu Cookovou, která byla manažerkou podniku Tilted Kilt. Byla to žena, která mohla popsat, jaká byla Heather, kdo byl Sidney a jaký spolu měli vztah, a to až do chvíle, než zmizela. Během té doby, všimla jste si, že by začala vypadat nějak jinak? Ano. Dobře, povězte nám o tom. Měla jsem v restauraci na starost uniformy, což zahrnovalo podprsenky, zástěrky a sukně, které jsme jim dávali. A Heather si musela vyměnit svou podprsenku z košíčky A na košíčky C. A taky potřebovala větší sukni. Bylo vidět, že je z toho trochu vyděšená. Toho dne jsem se jí jen tak ze srandy zeptala, i když jsem to myslela vážně, jestli by náhodou nemohla být těhotná. A na to nijak nereagovala, tak jsem se jí zeptala znova a ona prohlásila, že ano. Do chvíle, než to se Sidneym ukončila, s nikým jiným nechodila, takže bylo jasné, že otcem dítěte by musel být Sidney. Jestli Heather čeká Sidneyho dítě a Sidney to ví, a co je důležitější, jestli to ví Tammy, páni, najednou má obžaloba dobrý motiv. Víte o tom, že by si udělala těhotenský test? Ano, udělala si ho v restauraci na záchodě. Dobře, můžu se zeptat, jestli jste ho viděla? Ano. Dobře, řekněte porotě, jak dopadl. Hlásil, že je chybný. Buď to nebylo průkazné, nebo se na něj dostalo málo moči. Z toho, co vím, si Heather další test dělat nechtěla. Podle mě nechtěla vědět, jak to vlastně je. Jestli Heather čekala Sidneyho dítě, tak by jejich vztah nebyl jen nějaký románek.
A jestli se o tom Tammy náhodou dozvěděla, bylo jasné, že to bylo ještě horší, než si všichni mysleli. Pak si obžaloba předvolala experta na videozáznamy Granta Fredrickse, aby jim pomohl potvrdit klíčový důkaz. Nejdůležitějším videem případu byl záznam z místního obchodu, který snímal cestu vedoucí směrem do Peachtree Landing. Na něm je zaznamenaný vůz, jak jede po cestě v 3:35 ráno. Nikdo v Jižní Karolíně ještě u soudu odborníka na videozáznamy nepoužil. Ale my jsme chtěli ukázat, že ten vůz, který na tom videu je, je černý Ford 150 patřící Sydneymu Morerovi. Fredrickis toto černobílé a rozzrněné video zanalyzoval. Použil takzvanou analýzu rozestupu předních světel. Co to je? Fredrickis prohlásil, že každé auto se dá poznat podle toho, co tvoří jeho světla na silnici. Povězte porotě, jakou techniku jste při zkoumání tohoto případu použil. V tomto případě jsem použil techniky a metody porovnávání fotografií. Fredrickis prohlásil, že šel na stejné místo ve stejnou dobu, kdy byl ten záznam pořízen, a projel kolem kamery několika různými druhy vozů. Musel projet několika různými vozy kolem toho kamerového systému, aby to mohl porovnat se záznamy z noci, kdy ke zločinu došlo. Musel dokázat, že to nemohlo být jiné auto než to, které patří Sydneymu Morerovi. Je to vůz, který podle vás jako jediný mohl projet kolem bezpečnostních kamer 18. prosince v noci? Ano. Ověřil jste si, že to byl vůz obžalovaného? Ano. Fredrickovo svědectví společně s telefonními záznamy vykreslili děsivý obrázek toho, co se pravděpodobně Heather Elvisové stalo. Sydneyho vůz dorazil k Peachtree Landing ve stejnou dobu, kdy se Heatherin telefon odpojil od sítě. A krátce poté je na záznamech vidět, jak se jeho vůz vrací zpátky směrem k jeho domu. Byla Heather v tom autě s ním? Řídil Sydney nebo Tammy? To nevíme. Během křížového výslechu se Traslow pokusil zpochybnit jeho metodologii. Jakožto odborník na analýzu videozáznamů musíte znát zpětnou projekci ve fotograme. Pomůžete mi? Fotogrametrie. Prohlásil jste, že na základě svých zkušeností můžete potvrdit, že žádné dva vozy netvoří stejný světelný vzorec. Ano, mám takovou zkušenost. V podstatě mi tím chtěl říct, že to auto má otisky prstů. Ne, to není pravda. Vzor, který tvoří přední světla, jsou jedním z prvků, který zkoumáme pomocí porovnávací metody. Tohle zkoumání vzorů mi přijde jako pěkně pochybná věda. Rozhodně to není přesná metoda, která je mezi vědci uznávaná. Vlastně to ani není věda, je to pěkná blbost. Podle mě o nějakých vzorech nikdo z nás nikdy neslyšel. Většinu z nás to dost zaskočilo a je možné, že to zaskočilo i porotu. Byl to jediný důkaz, který ukazoval na to, že tam Sydney Morer byl, ale nebyl moc věrohodný. Jako další předstoupila Amelia Bettia, která pracovala u policie. Přišla s velmi zajímavým videozáznamem z té noci. A na něm byl Sydney Morer. Při prvním výslechu Sydney policistům řekl, že večer, kdy Heather zmizela, zastavil v místním obchodě, ale žalobce zaujalo především to, co si v něm koupil. Vypadá to, že něco hledá. A pak si z jednoho regálu něco vezme. Dojde ke kase a na účtence je vidět, že si pořídil těhotenský test a doutníčky. Obojí zaplatil v hotovosti.
Nejdůležitější na tom bylo načasování. Sydney ten těhotenský test koupil v 1:21 ráno 18. prosince. Ihned po koupi těhotenského testu odjel na čerpací stanici, kde v 1:33 zavolal Heather z telefonní budky. Nepřímým důkazem tedy bylo, že volal dívce, pro kterou byl ten test určený. Když to video pustili, bylo vidět, že to Sydneyho velmi zaskočilo. Vůbec nechtěl předstoupit před soud a mluvit tam sám za sebe a svědčit. Ale to neznamená, že nechtěl, aby ho lidé vyslechli, takže udělal něco ještě lepšího, zavolal do místní televize. Já ten test kupoval pro svou manželku. Seděla v autě, když jsem ho kupoval. Ten večer si ten test udělala, ale byl negativní. Vím, že je obžaloba zoufalá a potřebují někoho usvědčit. Byl to velmi záludný úskok. Člověk by čekal, že bude před kamerami nervózní, ale ani jednou nezaváhal. Vůbec nebyl pod tlakem. Bylo vidět, že se snaží získat veřejnost na svou stranu. A docela mu to šlo. Byl to pro mě šok. Nemůže jít za novináři a do televize tvrdit, že je nevinný a nejít svědčit u soudu, aby nemusel být vystaven křížovému výslechu. Poté Nancy Lifesavová oslovila porotu napřímo v ohnivém závěrečném proslovu. Tohle není jen den, který věnujeme Sydneymu Morerovi. Je to den věnovaný i Heather Elvisové. A na to nezapomeňte. Nancy to nakonec celé hezky shrnula. Prohlásila, že Sydney zavolal Heather z telefonní budky, aby se s ním sešla u Peach Landing. Krátce poté je viděn Sydneyho Ford 150, jak jede směrem k přístavu. Heather tam mezi tím byla sama v naprosté tmě a několikrát Sydney mu volala, ale on jí to ani jednou nezvedl. Jakmile tam ale Sydney dorazil, její telefon se vypnul. Poté je jeho vůz znovu spatřen, jak se vrací z přístavu zpět k němu domů. A Heather už nikdy nikdo neviděl. Není tu co řešit. Žádný jiný podezřelý nebyl. Vše ukazovalo na Sydneyho Morera. Požádám vás, abyste to všechno pořádně promysleli. A také vás chci požádat, abyste ho usvědčili z únosu. Všechno ukazuje na to, že to udělal on. Díky za váš čas. Teď přišla chvíle na to, aby Kirk Taslow naposledy oslovil porotu. Jediné, co vím, je to, že Sydney Morer Heather Elvisovou neunesl. Nemůžu dokázat, že ji neunesl, protože vy nedokážete dokázat, že ji unesl. Bylo mu skoro 40 a neměl jediný záznam v rejstříku. Nemyslím si, že by si ve 40 letech najednou rozmyslel, že někoho zabije, ale to je můj názor. Poté Traslou při Sydneyho obhajobě přednesl novou a překvapivou teorii. Obžaloba docela věrně ukázala, jaká tma v Peachtree Landing je. Představte si, jak tam Heather Elvisová sedí. Je tam taková tma, že nevidí na krok. A nevidí, kdo tam za ní přijel. Kdyby tam přijela Tammy Morerová, neviděla by, kdo v tom autě sedí? Dokud by do toho vozu nenastoupila. A pak ten vůz odjel. Postupem času jsem se začal opírat o jeho ženu Tammy. Měl jsem totiž pocit, že by v tom mohla mít prsty ona. Kdo měl motiv udělat něco takového? Člověk, který nikdy nedal najevo, že byl nějak agresivní, a to ani vůči Heather Elvisové? Nebo člověk, který ji neustále jen urážel a obtěžoval a za žádnou cenu jí nedal pokoj? Nevím, jestli to udělala nebo ne, ale tohle jsem si říkal. A to mi také říkali všechny důkazy. Tenhle zvrat nikdo nečekal. Doteď to vykreslovali tak, že v tom jeli spolu. Sydney a Tammy spolupracovali na jejím únosu. A pak přišlo tohle. Je to skvělá obhajoba. Hodím to na toho druhého. Ale když si vezmete, jak byla Tammy výbušná, asi si umíte představit, co Sydneyho doma čekalo.
Po závěrečných proslovech se šla porota poradit a rodiny musely čekat. Na tuhle chvíli čekali několik let. Ani si neumím představit, jaké to pro ně muselo být. Zoufale toužili zjistit, jak to bylo. Čas plynul a oni stále nic nevěděli. Ale netrvalo dlouho a v soudní síni je čekalo překvapení. Přestože se rozhodovali téměř 9 hodin, nepodařilo se porotě dojít k verdiktu. Proto bylo toto soudní přelíčení prohlášeno za pokažené. V takovýchto případech musíte přesvědčit 12 lidí, že je někdo bezpochybně vinný. Nakonec porota se rozdělila na 10-2. Dva lidé nebyli přesvědčeni, že by byl Sidney vinný z únosu Heather Elvisové. Nebyl jsem z toho nadšený. Ale ani mě to nenaštvalo, protože ho aspoň neusvědčili. A díky tomu nemusí jít do vězení. Když porota vyšla z té místnosti, bylo to, jako by se na mou dceru vykašlali. Pardon, že pořád brečím. To se mi obvykle nestává. Byl to ten nejhorší pocit na světě. Bylo hrozně těžké je sledovat, jak odchází. Pro Nancy Livesayovou a její tým to byla těžká rána. Když se porota neshodne, znamená to, že se nám nepodařilo přesvědčit 12 lidí, že to Sidney udělal. Asi jsme ty lidi nevybrali tak dobře, jak jsme měli. Od začátku jsme měli pochybnosti o jednom z porotců. A nakonec se ukázalo, že byl jedním ze dvou, který Sidneyho neshledal vinným. Budeme to muset zkusit znovu, ale lépe. Když se vrátili a oznámili, že se porota neshodla na výsledku a soud bude ukončen, velmi nás to naštvalo. Je nefér, že se ho někdo zastal. A po tomto výsledku byla obžaloba zmatená. Musí se začít chystat na další přelíčení, ale k tomu všemu je čeká soud s Tammy, který bude výbušný. Tammy Kaysen Morerová. M-O-R-E-R. 9. října 2018, 5 let poté, co Heather zmizela, začalo soudní přelíčení s Tammy Morerovou. Žalobci věděli, že když jim nevyšel soud se Sidneym, bude proces s Tammy ještě náročnější. V tomhle případě totiž mají ještě míň důkazů, než měli předtím. A i když si Tammy nebrala servítky a šířila o celé truchlící rodině jen samé pomluvy, bylo velmi těžké dokázat, že měla prsty i v tom únosu. A rodina Elvisových se opět ocitla v hledáčku zájmu. Člověk by řekl, že už na to budeme zvyklí a budeme to zvládat v pohodě. Ale přišlo mi, že pokaždé to bylo horší a horší. Bylo to těžší a těžší. Pro mě byl Tammyin soud ještě těžší než ten předchozí. Na Tammy jsem totiž byla naštvaná mnohem víc než na Sidneyho. Byla jsem totiž přesvědčená, že Tammy musela vědět, co se Heather té noci stalo. Zahajovací proslov přednesl nový člen týmu žalobců. Jmenuji se Christopher Helms a jsem asistent žalobců. Věděl jsem, že je to případ, kdy máme jen samé nepřímé důkazy, ale chtěl jsem porotě vysvětlit, že to vůbec nevadí. Budou vám to připomínat po celou dobu přelíčení a budou mít pravdu. Je to případ, kdy máme jen samé nepřímé důkazy. Řekl jsem porotě, že okolnosti se nemění. Výpovědi očitých svědků se můžou změnit, vzpomínky můžou vyblednout, ale okolnosti se nemění. Nikdy se nezmění fakt, že k přístavu jelo Morerovo auto. Nikdy se nezmění fakt, že Sidney Morer volal Heather z té telefonní budky. Faktem je, že byl posledním člověkem, kdo s Heather Elvisovou mluvil. A to se nikdy nezmění. Chris Helms vykreslil porotě jejich milostný trojúhelník. Řekl jim, že Tammy Morerová se naštvala a začala žárlit na to, že měl Sidney s Heather poměr. Proto navedla Sidneyho na to, aby Heather unesl. Je jedna věc, že má poměr s mým manželem a ponižuje mě před celým městem. Ale druhá věc je, že čeká s mým manželem dítě. To je nepřijatelné.
A v tu chvíli to začala celé plánovat a vymýšlet, jak to udělat. Temyin právník pak pronesl řeč na její obranu. Jsem Greg McCollum a zastupoval jsem Tammy Morerovou. Je to velmi děsivá situace, když se obžaloba rozhodne, že vás dostane, a je jim jedno, za jakou cenu to bude. Žaloba si udělala z Tammy obětního beránka, který má hedřino zmizení na svědomí. Čekala, aby sem mohla přijít říct, jak to bylo. Říct vám pravdu a očistit své jméno, ona nic takového neudělala. Historie obětních beránků se táhne několik století zpátky. Společnost po nich touží a vyžadují je. Aby se porota dozvěděla, jaká panovala atmosféra v domě Morerových poté, co se Tammy dozvěděla o Sydneyho poměru, přizvali si žalobci k výpovědi Jacoba Meltona. Jacob Melton byl kamarád Morerových a často chodil k ním domů. Během jeho výpovědi vyšel najevo zajímavý detail. Když u nich jednou byl, všimnul si, že má Sydney nové tetování. Co tam měl vytetované? Její jméno. Tammy. A kde to tetování bylo? Ve spodní části břicha. Můžete mi to ukázat na sobě? Asi tak tady. Pod pupíkem. Slyšel jste někdy Tammy mluvit o Heather Elvisové nebo něco o tom, že měla se Sydneym Morerem poměr? Když si Sydney nechal udělat to tetování, pamatuju si, že mu řekla, kdybys s tou holkou nic neměl, nemuselo by se to stát. Měli jsme za to, že ho k tomu tetování přiměla Tammy. Chtěla si ho označkovat a potrestat za to, že měl poměr s Heather. To tetování připomínalo značkování krav z Divokého západu. Je jasné, že ho Tammy měla pod palcem a on dělal, co mu řekla. Žaloba poslala do boje vše, co měla. Povolali 30 svědků a snažili se vykreslit obrázek ženy, která svého manžela ovládala, manipulovala jím a chtěla se mu pomstít. A hlavně byla naštvaná, že měl její manžel poměr s o mnohem mladší ženou. Tammy se Sydneymu za ten poměr pomstila několikrát. Zaheslovala mu telefon a mohl ho používat jen tehdy, když mu ho odemkla. Říkala mu, že musí být neustále spolu a musí mít neustále přístup k jeho telefonu. Když Sydney mu někdo volal, Tammy byla u toho a poslouchala. A té noci ho připoutala k posteli. Už ho nepouštěla do práce samotného. Nemohl pracovat v podniku Tilted Kilt. Ovládala celý jeho život. Ve snaze vysvětlit, co se té noci Heather Elvisové stalo, žalobci přizvali Donalda DeMarina, aby vypovídal. Znáte Tammy Morerovou? Ano. Odkud ji znáte? Jsme příbuzní. Je to má sestřenice. Poté, co Heather zmizela, viděl jste někdy u nich doma její fotku? Ano. A na čem jste tu fotku viděl? Na telefonu. DeMarino prohlásil, že byl u Morerových na grilovačce a šel si ven se Sydneym zakouřit. Když v tom Sydney z ničeho nic vytáhnul mobil a ukázal mu fotku, která ho vyděsila. Soudce ho nenechal během veřejného přelíčení popsat, co na té fotce viděl, ale i z toho, co řekl, šel všem mráz po zádech. Přišlo vám, že Heather Elvisová mohla na té fotce chodit nebo mluvit? Ne. Poté, co jste tu fotku viděl, čekal jste, že ještě někdy někdo uvidí Heather Elvisovou živou? Ne. Víte, proč si ji takhle vyfotil? Řekl bych, že pro Tammy. Ptali jsme se ho, jestli mu k tomu Sydney něco řekl a on prohlásil, že mu řekl, že tu fotku vyfotil, aby Tammy dokázal, že udělal, na čem se dohodli. Když jsme jim zabavili veškerou elektroniku, zjistili jsme, že z ní vymazali velké množství dat. Část z nich se nám podařilo získat zpět, ale tahle fotografie byla navždy ztracená.
Tohle byl první důkaz, který naznačoval, že poté, co Heather odjela k Peach Relanding, Moorerovi ji zabili. Tahle informace všechno změnila. Během křížového výslechu začal McCollum na DeMarino tlačit kvůli jeho drogové minulosti. Bral jste nezákonné drogy, je to tak? Ano. A máte matku, že? Ano. Když jste bral drogy, které jste neměl brát, lhal jste své matce? Ne. Ne? Já byl k matce vždycky upřímný. Poté McCollum nechal přehrát záznam telefonního hovoru, na kterém DeMarino volal své matce, když byl ve vězení za drogy, během kterého se o této fotografii bavili. Proč jsi mi neřekl, že ti tu fotku ukázali? To není pravda. Přestaň zatraceně věřit všemu, co slyšíš, a poslouchej mě. Jsem z těch šíleností naprosto mimo, sakra. Takhle mluvíte se svou matkou? Ano. Řekl jste jí, že to není pravda. Je to tak? Nechtěl jsem, aby z toho byla vystresovaná. Takže když jste tu pod přísahou prohlásil, že své matce nelžete, lhal jste. Je to tak? Když to říkáte? Ano nebo ne? Ano. Ano nebo ne? Ano. Začínáte mě štvát. DeMarino se během výpovědi přestal ovládat. Úplně se složil. Klepal se. Byl rozrušený. A bylo jasné, že se mu nedá moc věřit. My jsme Donaldovi DeMarinovi vůbec nic neslíbili. Šel vypovídat jen proto, aby řekl pravdu. Když Donald DeMarino odešel z lavice svědků, žaloba dalšího svědka nepředvolala a všichni obrátili zrak na Tammy Moorerovou. Tammy celou dobu během přelíčení něco dělala. Psala si poznámky, neustále něco šeptala svému obhájci. Bylo vidět, že se aktivně zapojuje. Všechny ale zajímalo, jestli půjde vypovídat. A 9. dne od začátku přelíčení se konečně dočkali odpovědi. Ctihodnosti, obhajoba by ráda předvolala Tammy Moorerovou. Všichni s napětím očekávali, co přijde. Obžaloba vykreslila tuto ženu jako posedlou, vzteklou, nevyrovnanou a agresivní osobu. A ona teď půjde vypovídat. Je pod přísahou a má odpovědi na všechny jejich otázky. Nikdo si ani neuměl představit, co se jim chystala říct. Přísaháte, že vaše svědectví před soudem bude pravda, celá pravda a nic než pravda, a k tomu vám dopomáhej Bůh? K tomu mi dopomáhej Bůh. Většina obhájců svým klientům říká, ať se opovažují jít svědčit, protože se dostanou do křížového výslechu. Ale Tammy Moorerová podle mě nemá ráda, když jí někdo říká, co má dělat. Tammy Kaysen Moorerová, M-O-R-E-R. Když otevřela pusu a představila se, zlomilo mi to srdce. McCollum se Tammy nejdříve zeptal na to, jak na ní doléhají všechna obvinění. Musíte žít s tíhou všech těch obvinění už 5 let. Ano, už je to 5 let. Je to snadné? Ne, není. Tammy se snažila hrát na sympatie. Přišla o svůj život. Nemohla učit své děti doma, přišla o otce, nemohla jít na pohřeb, protože byla ve vězení kvůli obvinění z vraždy. Takže jste šla do pohřebního ústavu sama, jen s policejním doprovodem? Měla jsem na sobě pouta a řetězy. Ruce jsem měla spoutané za zády a nohy jsem měla spoutané k sobě. Jejím cílem bylo získat od poroty sympatie a jistou dávku lítosti. Chtěla, aby ji považovali za oběť. Unesla jste Heather Elvisovou? Ne, chci, aby lidé zjistili, jak to bylo, a chci, aby se Heather našla, zaslouží si to. Podle mě policisté to vyšetřování spackali a připravili ji o možnost, aby bylo učiněno spravedlnosti zadost. Každá kost v mém těle mi říkala, ať se zvednu a zařvu, ty lhářko. Ale nešlo to. Nedokázal jsem se ani pohnout. To je vše, ctihodnosti. Teď bude mít obžaloba konečně příležitost vyslechnout Tammy Moorerovou před veřejností. Seděli jsme tam a čekali výbušné představení. Prohlásila jste, podle mě se ta svině schovává. Je to pravda?
Poté, co Tammy Maurerová popřela vinu v případu únosu Heather Elvisové, je řada na obžalobě, aby ji vyslechla. Paní Maurerová, víte, kdo jsem? Ano. A kdo jsem? Nancy Lifesayová, která mi ničí život. Můžu se vás na něco zeptat? Nikoli. To nevadí. Jakmile žalobkyně Nancy Lifesayová položila Tammy první otázku, bylo vidět, že se její chování změnilo. Napětí v soudní síni by se dalo krájet. Lifesayová se Tammy jako první zeptala na urážlivé příspěvky na adresu Heather, které Tammy zveřejňovala na internetu. Napsala jste, Sydney mě podvedl v září a říjnu s tou šílenou děvkou. Ano. Napsala jste také, podle mě se ta svině schovává. Je to tak? Je to tam. A proč si myslíte, že se ta svině schovává? Řeknu vám jen to, že jsem se tehdy chovala jako kráva, Nancy. Potkali jsme se někdy mimo tuto soudní síň? Nemyslím si. Já nevěděla, že už si tykáme. Tak počkat, vážně obžalovaná oslovila žalobkyni křestním jménem? Tammy se snažila dostat na stejnou úroveň jako Nancy Lifesayová, ale takhle to nefunguje. Poté Lifesayová ukázala Tammy zprávy, ve kterých sexuálně flirtovala s mladším mužem, když měli se Sydneym pauzu. V následující zprávě píšete, jsem z tebe celá mokrá. Poté jste se ho zeptala, kdy mu bude 19. Pamatujete si na to? Vypadá to blbě, ale jak jsem říkala, nevíte, jak to bylo. Ano. Můžu tu sedět a přemýšlet, s kolika ženatými muži jste spala, ale nebudu vás kvůli tomu soudit, protože to neznamená, že jste někoho zabila nebo unesla. Věděla jsem, že na tuhle příležitost čekala, aby mě mohla napadnout. Alespoň porota viděla, jaká je Tammy Maurerová ve skutečnosti. Po dvou dnech vypovídání se Tammy na obhajoba stáhla. V závěrečném proslovu obžaloby připomněla Lifesayová, jak moc má Tammy ráda pohádky od Disneyho a připomněla to k jejímu skutečnému životu. Přirovnala Heather Elvisovou k Sněhurce, protože byla stejně nevinná, čistá a hodná. Tammy Maurerovou připodobnila ke zlé královně, je starší a neustále žárlí. Říkala, zrcadlo, zrcadlo, řekni mi, kdo v zemi zdejší je ze všech nejkrásnější. A všechno bylo v pohodě, dokud neuviděla v zrcadle její odraz. Když tma uviděla tuhle tvář, začal se psát celý náš příběh. Nakonec byl případ předán porotě. Po třech hodinách rozhodování byli všichni aktéři svoláni do soudní síně. Soudní síň byla tak plná lidí, že je museli policisté vyhánět. Dámy a pánové, porota dospěla k verdiktu. Po tom prvním přelíčení, které nevyšlo, jsme se všichni báli, že to dopadne stejně. Sledovali jsme to se zatajeným dechem. Poprosím zapisovatelku, aby přečetla rozsudek. My, porota, shledáváme obžalovanou Tammy Kaysen Maurerovou vinou z únosu. Sklonil jsem hlavu a začal jsem přemýšlet nad tím, co vlastně řekli. Když přečetli rozsudek, ulevilo se nám, že jsme Tammy dostali a můžeme to celé uzavřít. Tammy byla odsouzena k 30 letům vězení za únos a k 30 letům za plánování únosu. Oba tresty poběží najednou. Tammy byla shledána vinou, ale to rozhodně nezodpovědělo všechny otázky. Nikdo pořád neví, kde Heather skončila. Jakmile byla Tammy Maurerová usvědčena, všichni věděli, že je čeká ještě jeden soud. A to se Sydneym Maurerem, který bude čelit obvinění z únosu. V září 2019 začalo druhé soudní přelíčení se Sydneym Maurerem. Obžaloba předvolala stejné svědky jako v prvním případě, ale rozhodli se představit jeden nový důkaz. Bylo to koncem prvního týdne. Byl jsem vzadu a připravoval jsem si, co řeknu. Pak jsem začal poslouchat výpověď ohledně nějakého videa. Vzpomínám si, že mě to velmi zaskočilo, to jsem nečekal.
Když přišli policisté do domu Moorerových poprvé, všimli si, že mají v domě zavedený kamerový bezpečnostní systém. Ale než si stihli obstarat povolení k prohlídce a vrátit se zpět, Moorerovi ten starý systém odmontovali a namontovali tam nový. Policisté si prohlédli záznamy z nového systému a našli důležité video zachycené 2 dny poté, co Heather zmizela. Tady dole je vidět Tammy, Sydney Moorer, Tammyina sestra Ashley a její přítel. Vypadá to, že do domu nosí nákup. A okamžitě poté začali čistit vůz. Měli jsme videozáznam, jak čistí auto. A tím nemyslím to, že ho umyli zvenku. Čistili ho celé hodiny. Asi 30 minut poté, co začali vůz čistit, založil Sydney na zahradě oheň a házel do něj hadry, kterými vůz čistili, aby je spálil. Jedna věc je pálit papír, ale použité hadry jen tak nevyhodíte. Vyperete a použijete je znovu, proto je to tak zvláštní. Tyto 4 hodiny záznamu zcela jasně ukazovaly, že se Heather v tom autě musela nacházet. A oni se chtěli postarat, aby tam po ní nezůstaly žádné stopy. Nedokázal jsem se na to dívat. Sklopil jsem hlavu a rozbrečel jsem se. Po skončení výpovědí svědků se šla porota poradit a tentokrát nemuseli Elvisovi čekat dlouho. Přinášíme mimořádné zprávy. Sydney Moorer byl shledán vinným z únosu a plánování únosu zmizelé Heather Elvisové, která je pohřešovaná od roku 2013. Porota se rozhodovala asi jen hodinu a půl. Soudce poslal Moorera na 30 let za mříže. Když jsem slyšela, že ho shledali vinným, neskutečně se mi ulevilo. Ale taky bych si přála vědět, jak to bylo. Dokud nezjistíme, jak to celé bylo, nepřestaneme ji hledat. Do dnešního dne si myslím, že s tím Sydney neměl nic společného a že Heather neublížil. Je možné, že v tom měla prsty Tammy a on to zjistil až pak. A nechtěl svou ženu zradit a poslat ji do vězení. Sydney Moorer byl také shledán vinným z maření vyšetřování, stejně jako jeho žena Tammy byl odsouzen ke 30 letům vězení za únos Heather Elvisové. Její rodina nepřestává doufat, že se jednoho dne dozví, jak to ve skutečnosti bylo. Jsem z toho doteď velmi naštvaný a nejsem schopný to ze sebe dostat. Jsem rád, že skončili ve vězení. Ale přál bych si, aby konečně řekli pravdu, i když se toho děsím. Bojím se, že bych se s tím nedokázal vyrovnat. Existuje důvod, proč se pořád pohřešuje. Jsou totiž mnohem náročnější věci než smrt. A jednou z nich je situace, kdy nevíte, co se s vaším blízkým stalo. Jsem k smrti vyděšená, protože jsem přišla o svou sestru a nikdo neví, co se jí stalo. Vím, že až budu mít děti, jako první si pomyslím, jak by asi vypadaly její děti. Je toho tolik, co nestihla v životě dokončit a co už nikdy nebude moct udělat. Já ale můžu a dost si to vyčítám. Není to nijak lehčí. Ničí vám to život. Proto to nemůžu vzdát. Nemůžete se vykašlat na někoho, koho milujete.